Zdravím vás všechny, kteří se díváte spolu se mnou na panorámu královského města Písku nad, jak ono se jmenovala, přídomek, Zlatonosnou Otavou. Měl bych vysvětlit, proč jsem tady, jak se tady ocitám, ale to vysvětlí pan Bednář, Jiří Bednář, který si to vymyslel. Pojď sem ke mně, tady máš místo. Stojí dobrý dobře. Dobrý den, ale já nevím, co mám vysvětlit. Jak je to možné, že jsem se tady odstnul? To bylo díky tobě. Jiří Bednář totiž, on je herec, dramaturg, scenarista, ale pedagog zdejší vysoké školy filmové. A ten si vymyslel, že já bych prostě mě ukecal, abych jako rodák se tady objevil a posloužil. Takže samozřejmě je to medailonek o Františku Filipovi a o Písku. Přestaň s tím medailonkem, já jsem prostě nalítnul. On mě ukecal, že bych měl posloužit místním studentům, které on vyučuje. No a tím to začalo. Do Prahy za mnou jeli on několik nájezdů studentských. Plno štábů. Prostě mě získali a já jsem si na něj uvědomil, do jak choulostivého podniku já vlastně lezu. Mluvit o mě, o svých neúspěších, to je blbost. Budeme mluvit o úspěších jenom. To je ještě větší hamba, poněvadž vlastní chvály, jak je známo, smrdí. Že jo. Tak jsem nakonec připustil, že bych mohl vzdát hold svému rodnému městu. No ale pozor, to je začátek. Záhy jsem poznal, že ty studenti mají toho tolik nad hlavu. Musí studovat, nemůžou točit. No jo, prostě několik jich vybouchlo, furt se měnili štáby. Nakonec přišla jedna, tam je zase, já mám její fotku, já jsem s ní jednal na Kavčích horách v hospodě, teda v restauraci. No a šel kolem Láďa, opletal kameraman. Já jsem ho požádal, aby mi udělal na památku fotku. Na tu se teď svelně podívejte. Když to spatříte, tak jistě pochopíte, že na tohleto perspektivní mládí já už prostě nemám. No dobře, ale nebudeme mluvit o posluchačkách. No ale vidíš na té fotce. Budeme mluvit o Písku. Ale vidíš, jak jsem na té fotce vyvalený. Trošku o tom. Já neměl šanci. Ta mohla říct jedině, abych sklapnul víko. Prostě. A tady ta dáma mi potom posléze ji zavolala, když už se to mělo točit, že oni to chtěli mít moc hezký, že je špatný počasí a že se to zase odkládá. A já jsem začal pochopit, já jsem nejdřív říkal, no odkládá, já nepamatuju za život, že by se odpískal filmovací den kvůli počasí. A ona říkala, no... Dřív byla jiná doba. Ale... Ona, mně to jedno, vy tam budete, je to váš medailon, když to chcete mít v odešníkách, já to klidně nasadím, jo? Mně najednou došlo, že to, jak se to musí těm posluchačům jevit, že to nedělám jako službu pro studenty, ale že vlastně si já se někam vnucuju. Promiň, ale my... Vnucuju a že se chci zviditelnit. A to je pravda. No a ty ne. No, já ne. Tomuhle z Písku, ne z Písku, ale jako malému spisu, takhle bych to řekl. Ještě líp. Prosím? Výborný, chválím. No, ty říkáš písecké hovory, ale mně se to spíš zdá jako písecké horory, protože jsou to tvoje zápisky z abiturientských sjezdů v poslední době, kdy jste se tak jako zřejmě bavili o takových poměrně nepříjemných věcech. Jako to byly jsou... příjemné věci, to byl poučený vztah ke stáří. No, nemoci, stárnutí, a to myslíš, že je příjemný? Každý to čeká. Je to dar, musíme to všechno umět přijmout. Koho bohové milují, umírá mlád. To už někdo řekl. Ale to se nám nestalo, zaplať pánbu. Takže... Mně ne, mně už je dost. Kolik? No nejsem mlád už, a ještě jsem tady. U Písku. Dobře, ale nechme těch vtipností. A řekněme si to, co jsi mě teda předal a co jsem si teda přečetl tady, no je to trošku vtipný, ale trošku zase smutný a dojemný. Sednete si do houpací židle a nemůžete ji rozhoupat. To se ti nelíbí? Tak počkej, až to přijde. Cítíte se ráno doma jako po flámu a přitom jste na žádném nebyli.
No to ty nemůžeš znát, ty jsi furt někde. Já jsem furt na flámu a no. Přitom se cítím, jako bych tam nebyl. No dobře, každý jsme jiný. Prostě jsem tady, taky mě zase znovu ukecal Jirka Bednář. Nechtěl jsem dělat founu, tak se tady ocitám, ale já jsem naštěstí přišel na klíč, jak se tohohle... Bezvadný, můžeš ti skočit do řeči? No, nerad. Tak, tak mlčíš. A... Já... No. Tak já. A... Tak já jsem přišel na klíč, jak se z toho vylhat. Nedávno mě totiž oslovilo takovej videoklip, studentský pozor, profíci, mladí, nadějní, natočili před volbama videoklip. Jak se to jmenovalo? Přemluv bábu. Schovej bábě občanku. To taky, to už bylo pokračování. A mě to tak zaujalo, že jsem si řekl, teď jsem chtěl říct nějaký neslušný slovo, slovo, pryč. Já říkám, člověk, co jsem si řekl, to je příležitost, ten medailon, prostě ten písek, to je příležitost, aby si i tohleto vyřešil, dotknul se toho, co tě tak oslovilo. Mladým to může dodat sebevědomí, budou líp na koni, až uvidí, jak ta stará odepsaná generace už je mimo. A ty starý možná, že zase potěší nějaká vzpomínka, možná tak, že jim to dá trošku sílu přežít. Musím něco do toho říct. Musíš. Ty nejsi žádná stará odepsaná generace, proto to není labutí píseň tvoje, ale labutí písek. Labutě jsme bohužel nesehnali. Hele, to už jsme zavrhli, labutí píseň. Aha. Zahlídla moje žena na stole, že to leží a řekla, no nebyl, to snad neblbni, to je morbidní. Vymyslel jsem jiný název. Neříkejme ho teď. To necháme na titulcích. To už diváci viděli předem na titulcích, předpokládám. Jestli to nevyhodějí rovnou. Já bych to řekl takhle. Skončme tu první takovou část expozice, že jo, to bývá většinou. A začněme dál prostě o písku, o píseckých tvých láskách. Hele, trošku mám trapný pocit, no? Já to musím omluvit se. To je moje zatížení z povolání. Jak bych vám, každý prostě, když celý život dělá nějakou věc, tak je tím nějakým způsobem postižený. Aby vám to přiblížil, moje žena třeba byla kantorka a ta, když si holky vyprávěly, předávali si zkušenosti, tak se přiznali k tomu, že jedna, když doma sama v kuchyni krájela cibuli, tak za ní občas si odfoukla kukta a ona vždycky udělala automaticky pšt a krájela kukta pšt. No, nebo druhá zase, ta byla... Rozplakala se u té cibule, ne? No to byla asi něco jiného. To neměla pocit nad žákama, jako, že se rozplakala. Taky je to možný. No a druhá zase, ta byla v tom... V jiném stavu? Ne, v obchodním domě u běžících schodů a viděla tam ten chumáče lidi, tak je začala organizovat a začala říkat, do dvojic. Za sebou. No ale vraťme se k filmařině, no, a já, televiznímu umění, ne? A já jsem podobně písku. Já jsem podobně postižený a proto se omlouvám, že tady ti furt skáču do řeči a že je to takový pátý přes devátý. Ale jeden pamětník řekl, proč člověku říkají pamětník v době, kdy si nic nepamatuje. To jsi viděl na mě, ne, teď? No počkej, ty mi neříkáš pamětník, ty jsi, máš odstup. Spotíte se námahou, i když zvednete telefonní sluchátko nebo šachovou figuru, to snad ne. Ale jo, to se budeš divit. Čověče, expozice, kam já se tady kouknu, všude je vzpomínka, všude něco vidím. Třeba tadyhle na tom břehu, to se mladí zasmějou, protože to taky je. Tady na tom břehu jsem bílil prádlo, to ani nevíte, co to je. To tenkrát v každé domácnosti byly dřevěný necky. V těch se na večer namočilo prádlo, který se pak druhý den pralo. A v letě, když bylo hezký počasí, tak já jsem s vozejčkem sem dovezl na břeh prádlo. Tady byla veliká plocha, travnatá, veřejná. Tam jsem to prádlo rozložil. Chodil jsem s kropáčem do řeky pro vodu. Kropil jsem to a čekal jsem, až maminka v poledne přinese v kastrůlku oběd. Pač tenkrát nebyl ještě, jak se to jmenuje? Pračky. Ne, stravovny, McDonaldi a takový, to nebylo. No a nebo tamhle, kam se kouknu, všude něco vidím, tamhle jsem ril rýčem, ornici zbývali ve strništi po ovsu, který se tam pěstoval. A tam se potom vystavil Jitex, známá písecká textilka. Nebo tadyhle
tadyhle v těchto místech jsem na vypučené lodičce jsem se spustil na vodu a udělal jsem tady krásnou černobílou fotku, do které jsem pak trubičkovým pérem, to ani nevíte, co to je, trubičkovým pérem skrz celuloidovou šablonu namaloval svoje svatební oznámení. To už není pravda všecko. Takže, jo, aby to bylo jasný, Jirka, pardon, pan Bednář, on je na tom to zatížený, že chce říkat pan Bednář, jak jsme se dohodli. Pan Bednář teď nejdřív půjde k Putinské bráně, to je ta Putinská brána, jak se o ní zpívá, když jsem já šel tou Putinskou branou. Nemůžeš to zaspívat radši? Ne, to si diváci znají, to by musel být seriál, to nestihneme, všechno sem vecpat. A tam přednese, pač on je vyučený herec, pár veršů, ke kterým mám nostalgický vztah, pár veršů z Fráně Šrámka. Tam je dům u koulí, tam Fráně Šrámek bydlíval a ty železní koule, co jsou na fasádě, ty tam kdysi zazdili na památku obléhání města. Písecká. Po řece Otavě za vorem vor a po šiku šik v jarech i létech odplouvali. My odtud do světa odcházeli. My jeli v dálku ztracenci hor, zapadal Otavo tvých jezů vzlik a my se za nimi dívávali. Tak tadyhle v tom domku jsem se před 80 lety narodil. Tady bylo to hnízdo, z kterého pocházím. Na nic si nepamatuju, takže to tady půjde rychle. Snad jedině na to, že tady jsem se poprvé v životě setkal s elektronickými médii, které mi pak živili celý život. Tady jsem poprvé v životě, to jsem ještě nevěděl, co to je, ale poprvé v životě slyšel rádio. Tenkrát ho neměl jen tak někdo, to jsme byli pozvaní prej, já už to nepamatuju moc, k domácím, který měli na kredenci nahoře takovou bedničku a z toho jsem slyšel klapot koní. To je jediné, co jsem věděl. Pak jsem se dodatečně dozvěděl, že to byl přímý přenos z pohřbu TGM. No a uteklo pár let, 50 let a já jsem dělal přímý přenos televizní, barevnej, z historicky první návštěvy papeže v Československu. Tak na tenhle ten most jsme byli od jak živa pyšní. Oni totiž údajně nejstarší v Evropě. A jestli ne v Evropě, tak určitě starší než ten pražský Karlovo. Co já jsem se po tom mostě nachodil, taky dokonce se zapálenýma lejtkama. No to by možná mladý baby, to se zasměju. Představte si, že to skončilo manželstvím, který trvá do dneška. To je co? To by ani v blesku nevěřil. No a tady u toho mostu jsem taky si vzpomínám, když už tady jsem na tomto fleku, točil lístek do památníku. Tady jsem byl se Stelou Zázvorkovou, s Karlem Hegerem, s Vladimírem Menšíkem. Je tady Blankou Valesku, na to nesmím zapomenout. No a tady jsem chtěl dokonce i točit v písku nezralé maliny, to bylo takový o abiturientském sjezdu, ale to jsem nakonec zamít, protože jsem to udělal v Telči, to je taky hezká a hlavně, abych nebyl jako zastydlej lokální patriot. A potom ty fleky už vyžral přede mnou Václav Krška, který tady v písku natočil Stříbrnej vítr a já nevím, co všechno, Kluci na řece. Jo, Měsíc nad řekou, samozřejmě. Tak to už jsem radši to nepokoušel, abych ten písek takhle zase moc neprotlačoval, že jo? No a taky si vzpomínám, že tadyhle vedle toho mostu, kousíček tady odtud, se narodil skladatel Jiří Senka, který tomu Krškovi ke Stříbrnému větru a Měsíci nad řekou zkomponoval výbornou muziku. A já jsem s ním taky pár klusků udělal.
Tohle je malé náměstí v popředí Morový sloup. Ten vypovídá něco o tom, co se tady v Písku všechno odehrálo. Tady před tím Morovým sloupem si pamatuju, že se taky odehrávala městská slavnost. To sem pan děkan přinesl krásnou gotickou píseckou Madonu. No potom to bylo tak dlouho, než ji ukradli. Ta byla jištěná, na policii měli signál o to, ale ty filutové byly šikovnější. Prostě pokrok se nedá zastavit. Tady taky v té budově žluté, tam tady počalo mé mimořádné vzdělání, tady jsem začal chodit do obecné školy. No a tady vpravo, tady býval hotel U Zlatého kola. Tam jsem pokračoval ve vzdělání, tam byli taneční, tam po válce už nám hráli boogie-woogie. No, pan Bednář si odpočívá v restauraci s nějakýma humornýma příhodama. No a já teď tady jsem si se taky, páč, už mě to zmohlo, to chození po Písku. Teď se my, prosím, ocitáme na velkém náměstí. Tady se to vlastně nezměnilo. Všecko je na svém místě. Hrad, radnice, tamhle kostel svatýho kříže, spořitelna teda bejvala, teď je tam nějaká B, KGB, to by asi banka nějaká. No, teď kde jsem tady bývalo gymnázium v těch barokních budovách. A co já tady pamatuju jako dítě, místo těch aut tady stály řady venkovanek ženských, který měli na rukou proutěný košíky a v tom nabízeli svoje produkty. Tak třeba máslo, to byly hroudy másla, které byly, prosím, zabalené v zelených lopuchových listech. Teda lopuchových, nedivte se, ty zaprvé byly ekologický a hlavně kde ty chudáci ženský by sehnali na vesnici pergamen nebo nějaký jiný šikovný papír. Takže to bylo zabalené v lopuchových listech a maminka, to si vzpomínám, sebou nosila na trh kávovou lžičku z domova v kabelce. Hádejte na co? Za kameru koukám, nikdo nezabírá. Jenom to máslo se muselo ochutnávat. Pamatuju, jak ty selky to střádali, vždycky se brali mlíko a jako několik dní střádali do hrnce. Teprve, když toho másla bylo dost, tak mohli utlouct máslo. No a to máslo pochopitelně podle toho, z jak starý smetany bylo, podle toho taky to máslo mělo chuť. Tady auta jezdí za autem, ale my to zvládneme, že jo? No, co jsem tady ještě bych měl říct? Je tady taky, když mi produkce kecala, že tady v Písku prší, že nemůžeme točit. Dneska je takový pokrok, já jsem se doma podíval na internet. Tady musí být někde kamera, já se totiž každých 10 vteřin je vysílaný současný stav města Písku, náměstí, ta kamera, to se pak kameraman proskoumá, musí být, já už ji vidím, tamhle na bývalý spořitelně kamera. Já se doma podívám a vidím přesně, jak je tady v Písku. Takže mě někdo hned tak něco nenakecá. Ten pokrok je nezadržitelný. Já si vzpomínám, že moje nebohá, teda zlatá, chudák maminka, ta třeba ještě nechtěla ani, abych jí telefonoval. Páč, tenkrát, když jsem jí chtěl telefonovat, tak jsem musel dát výzvu, ona musela jít na poštu. No a potom jí strašně štvalo, že ten telefon jí do ucha strašně bzouká. No vidíte, jak ten pokrok letí kupředu, ani si to neuvědomujeme. Já jsem zvědav, co bude za dalších 80 let, až já tu nebudu. Co ty mladí, co teď nám dávají šporny, babku, přesvědč babku, co pak budou dělat ty jejich vnuci s nima, taky to asi nebudou mít lehký. Já mám pocit, že se ten vývoj strašně zrychluje. Já to z toho Františka dostal. Dostal, že jsi dobrý. Letadřiny. Hlavně, že jsi mi sem dostal, já jsem tak nechtěl, já vidím, jak to dopadne. Ale to není pravda. Nejdřív jsem říkal, že to bude kurva, o mě bude jako blbec, tam budu chodit, jako o mé tvorbě. Já směkal dneska, že když už začneme, a prostě, aby jsme tam byli, aby jsme abych se nepřišel. Abych se zviditelnil. Celý natěšenej, no. Já se tak chci rád zviditelnit lidi. No ale ono pod Bedinkovo vedením, že jo. Bedinkovo? Tady... Jo, Bednář, pan Bednář, to je Vlče. Vlček, jo? Vlče, představ se, ale to tam stejně nemůže být, takže buď klidný. František Pták Vlče, 12. oddíl, skautský. To byl tvůj vedoucí, jo? Co? To byl můj vedoucí. Já už kurva, já už nevím, kdo koho vedl. Vy jste byl vedoucí, jo? Já byl jeho vedoucí, pane. Ty mě dali za to, to bylo v po totalitě, já jsem byl vedoucím. Organizaci to bylo blbý. A to je ten park. Ten vzniknul, prosím, vedle
městských hradeb, jistě ty zbytky hradeb ještě zaznamenáte. A tady byl příkop a ten zasypali a tady vznikly tyhle ty krásné sady. Tady jsem to prožil, já nevím, to snad není možný, myslíte, že si to vymýšlím, ale tamhle vidíte, to není možný. Tamhle je strom, kde jsem se, takový blbosti mě napadají, kde jsem se jako dítě počural do trenýrek. Já jsem na něj vylez, tenkrát jsme běhali bosy, v trenýrkách jenom, a tam najednou pod tím stromem se objevil pan Kotlín s Rákoskou, hlídač, a říkal, slez dolů, slez dolů. No a já jsem to prostě nevydržel, já jsem to neudržel. No jo, to se člověk diví, jaký blbosti člověk utkví v paměti. Já si třeba vzpomínám, jak jsem jako malý kluk, to jsem se zrovna čerstvě naučil číst, jak jsem si tamhle sedl na tu lavičku a dělal jsem důležitýho chytrýho, že jak už umím číst a vím, jakou mi to dalo práci, práci furt nemohl pochopit, tam bylo takové slovo jedno, bylo tam slovo kolíč a jsem furt říkal, no, co tohle je za slovo, a čet jsem, že na to přijdu, na ten smysl. Věřte mi, já na ten smysl furt nepřišel, až na konci po všem jsem se dočet, že vlastně ještě blbě čtu, on to byl klíč. No a tím jsem pochopil, že jsem se šaredně mailil. No a to byla vlastně pro mě jedna taková životní poučka, že člověk se nikdy nemá brát tak úplně vážně. I když má pocit, že to ovládá, že to zná, tak radši musí být opatrnější. A na to jsem přišel už v dětství a to ještě o nic nešlo. To jsem byl dítě bláhový. Horší je, když tohle to potká dospělého člověka a když začne být sebejistý, suverénní, nesmlouvavě, prostě chytrej, to je potom blbý. To člověk potom se dá přežít takhle. Pro mě to byla poučka, já jsem sebe nebral nikdy tak absolutně vážně, věděl jsem, že jsem člověk omylnej, ale nebral jsem tak vážně i ostatní lidi. Ale aby to fungovalo, ta komunikace mezi lidma, tak k tomu, k té rezervě patří i láska. Já jsem byl takhle nějak ještě zaostal blbě vychovaný, že jsem měl pocit, nebo pocit. Měl jsem za to, že to je správný, když lidi, i když si nerozumějí, že by se měli mít rádi. No a tak jsem se to snažil pochopit a snad by to vyšlo. Jo, tenkrát byly doby, třeba když ještě se ctili básníci, koukej, tamhle je socha, hádejte koho, teď tam došvenknem. Jo, ty tady běhají zvukaři jako králíci vystrašení, chytře to na ně děláme. Tamhle ta socha, prosím, ta patří po otavskému Slavíkovi Adolfu Hejdukovi. Ten, to je zajímavý, to bude mladý zajímat. Ten tady učil na reálce kreslení a vyučoval Mikuláše Alše a ze čtení mu dával 4 furt. To bylo, co? A ten pan básník Hejduk, po otavský, ten, jak se vypráví, vzal za ženu dceru tady ze zdejší známý hospody od Reineru. Ta hospoda tady furt funguje a je prej vyhlášená, nevím čím, ale asi jí nevím. Jo, koukejte, na to musíme podívat. Co ty k nám jdeš, neboj se mě. Já jsem zdejší, ty jsi ale hodně mladší než já, vej. Jak se jmenuješ? Hele, tak se do nás vykašli, vej. Tam máš tatínka, běž za ním, já jdu za panem Hejdukem, ten ti nic neříká, viď? Tak ten pan Hejduk tady, co jsem to chtěl v něm říkat, jo, já vlastně vím všecko. Místní taxikář, nějaký pan Štajer, to byl jediný taxi v Písku tenkrát, ten vzpomínal a ten dokonce prozradil, jak přišel po otavský Slavík ke svému přídomku. Ten říkal, ten byl tady furt nahvíznutý, proto prej po otavský Slavík, ale to jsou keci. Jak jsem slyšel, tak to prodávám. Tak tady v této ulici u parku jsme bydlívali až do mý maturity. No a hned vedle ta budova světlá, to je pošta písecká. Tady byl zaměstnaný můj tatínek jako listonoš. Ten jsem měl.
ten to dostal, tohleto zaměstnání, to bylo výtečný, dostal ho, pod penzí bylo, to když se vrátil z první světové války, byl raněný, chudák měl celý život v lokti tu kulku, ale klidně s tím mohl doručovat a byl tady šťastný a spokojený. Já jsem mu dokonce někdy taky asistoval, totiž to tenkrát listonoši totiž chodili, on tatínek tenkrát, to je pro mladý, aby viděl, jaký to bylo těžký, to nebyly auta, ani kola nebyly, to tehdy listonoši museli pěšky nachodit taky 40 kilometrů, pak museli obejít i ty vesnice, které patřily pod zdejší počtu. No a potom, když dostal rajon v Písku, tak já už jsem tak jako študent mu vypomohl. On totiž ráno, když šel doručovat, tak měl takový náklad, že to nemohl ani pobrat. Takže by se musel třeba i několikrát za den vrátit, aby si nabral novou dávku. No aby se nemusel vracet, tak já ráno před školou, on mi to zbalil do balíku, já jsem ten balík odnes dopředu, třeba do nějakého krámu, tam on, když rozdal počty, tak tam si to vyzvedl, no a pokračoval dál. Jo, to byly doby, to všechno bylo jinak. Taky tatínek byl pan listonoš, tenkrát jako pan Bednář, chce teď jedině titulovat pan Bednář, můj tatínek, to říkám já, byl pan listonoš. Tenkrát totiž, já jsem pak mluvil s nějakýma lidma, který ho pamatoval ještě jako doručovatele, ty říkali, to, no měli ho rádi a on hlavně nejenom, že měl vztah k lidem takový přirozeně příjemný, ale on i věděl, komu co doručit, kdy a jak a před kým. Totiž ono, když věděl, tak třeba nedoručil dopis v rodině před manželkou od někoho, on věděl přesně, komu má co dát před kým. No a v tom bylo to geniální. Dnes, tenkrát dneska už to je, dneska už na to počta nekouká, ale ono zase na druhou stranu, dneska zase lidi nejsou tak hákliví, na nějaký ty prohřešky už tolik nedají, no. Takový byl život. Tak tady v tom parku jsem se potuloval až do maturity a dost dlouho jsem nevěděl kudy kam. Mě bavilo, co, radiotechnika, já jsem dělal amatéra vysílače. No ale potom pracující přišli na to, že je to velice nebezpečný pro tenhle ten stát, když má někdo spojení s nějakýma živlama zahraničníma, tak to padlo. Pak mě bavilo, já nevím, hrát na housle. Tady v Písku byla dokonce veliká houslová škola, meka houslistů, Otakar Ševčík. Co tady ještě? No, co vám mám říkat, na housle jsem rád hrál, díky tomu Ševčíkovi, jeho školu jsem hrál. A tady v téhle budově jsem poprvé přičuchnul k tomu, co znamenají prkna, která znamenají svět. Teda údajně pak jsem přišel velice záhy na to, že nevím, proč na to přišli, na tohleto úsloví. No ale nějak jsem tady přičuchl k divadlu ochotnicky a začal jsem mít o to zájem, že bych nějakém toho divadla se mohl šmrncnout. A pan jsem o tom nic nevěděl. Ochotnicky jsem se tady zkoušel, režírovali jsme a takový. Ale abych se dostal vejš, tak jsem tady v divadle byli na zájezdu nějaký pražský umělci s paní, jednou paní profesorkou, která tam učila. No a já jsem se na ní počkal, tak jsem se jí vyptal, jako jak to chodí na té DAMU divadelní fakultě, že bych jako... A ona se na mě koukala, říkala, a co vy máte za zkušenosti, nebo... Já jsem říkal, no zkušenosti, no prostě my... Velice záhy sdělila, že vlastně si troufá moc, že nemám zkušenosti ani rozhled, že na divadelní fakultu nemám. Ale řekla mi, aby se mi nějak zbavila zřejmě, vy byste to mohl tak zkusit na nejvejš třeba na filmovou fakultu na režii. Já bláhovej Jeliman jsem to vzal vážně a začal jsem koukat jinak na biografii. Získal jsem si informace z té fakulty, co jako chtějí. Oni si vymysleli na mě, že bych měl mít nějaký scénáře, jako abych prokázal talent. Tak já jsem napsal kopec věcí. Na vypočeném psacím stroji jsem narratloval kopec kravin. Poslal jsem to tam a stal se zázrak. Oni mě potom nakonec z mnoha uchazečů přijeli. Já nevím, jak se to stalo. Prostě jsem se tam odstnul. Už je natočená. Ty máš, já ji teda nebudu,
Bylo by to moc, to by bylo vidět ten náhradní. A ty do toho taky mluv, jo? Můžu? No, musíš, no. Je ten náročný. To víš, herecká práce je těžká, to jsi konečně teď uvědomil v 80. No. Nepřidávej mi. Tak počkej, tak tohle pojedeme jenom, či tu fotku už nemusím ukazovat. Ne, on už to jede, teď o té fotce, když jsme již ty nenatočili. Jo, už to jedem, jo, jako. No to jako. No dobře. Tak tuhle fotku, no fotografii, jsem uzmul. Říkej foto. Foto. Františkovi z jeho archivu. Viděli jste, že jsou tam stovky scénářů, seriálů. Hele, urychli to, tu fotku jsem mu půjčil, aby nemusel vymenovávat všecko, no, co... já nemůžu, kdybych vymenovával celý tvý dílo, prosím no, to by bylo, tak ne. To bude seriál, že jo? Ale no. Zajímá mě tady, co jsi dostal prostě za vyznamenání, tady je myslím nositel vyznamenání. Ale nech to, prosím tě. Za celodenní práci, což se mi líbí. Je to vtipný, za každodenní práci, je to no ne, nebuď skromnej, to zase ty fotografie tady jsou, to si udělal nějak zasloužilý umělec. Hele, nech to... No ne, no tak prostě. To je neúnosný. Končím. Počkej, ale podstatný střih, je střih těch cen, kterých jsi dostal. To je krásný, že jsi uvědomil, že v životě máš konečně nějakou konečný cenu. Blázne cenu. Tady zůstali než papírový hroudy, všecko, co mělo kov, to ukradli. To bylo na chalupě tohleto. No ale peníze tam nechali, ne? No tak to by neunesli. Tak tahle ta budova, to je... klasické gymnázium, kam jsem kdysi chodil, tady se maturoval. To bylo gymnázium, kde ještě platili starý jazyky. Tady se učila řečtina, latina. Řečtinu jsem neměl, ale už nám to pak vyměnili za francouzštinu. To byla vzpomínka na Prvou republiku. Samozřejmě pak přišel osvobození, začala ruština. Jo, němčina samozřejmě během války, to jsme do nás hustili němčinu. A tak to šlo jedno za druhým, prostě se to furt všechno měnilo. No a v těch 50. letech jsem se tady odtud chystal vydat na tu vysokou školu. To jsem měl ten bláhou představu, že bych mohl studovat filmovou fakultu. Dal jsem si přihlášku, ale pozor, tu přihlášku mi odtud odeslali, ale s nedoporučením. To byly takové doby, že prostě přišli na to, že já, teď jsme ve stínu, to budem, kameraman teď předvede, jak je pohotovej, teď jsem v krásném polostínu, doufám. No vidíte, a kde jsem přestal? Nedostal jsem doporučení na tu vysokou školu. No taky, jak bych mohl dostat. To byla taková doba v těch 50. letech, já jsem ve skautský oddíl, to byla reakční vlastně organizace, já jsem... byl předsedou studentské rady ústavní, taky jsem nebyl extra akční. Můj brácha, ten dokonce po válce začal studovat teologii a dal se na... vstoupil k premonstrátům strahovským do kláštera. No tak to už bylo úplně průserový pro mě. Tenkrát ho vybrali, jako v celém státě je vybrali, že za jednu noc. Pak jsme dali je do nějakých koncentračních útulků. No a rok jsme o něm nevěděli. No a v této, já nenaříkám, to je byl život, a v této době já jsem tady prostě chtěl studovat na vysokou školu. Doporučení mi nedali, pochopitelně, mimochodem ke cti kantorům musím přiznat, že jsem vycítil v ústraní, že se stydějí. To byly takové doby, no. A na tu vysokou školu, přestože mě nedoporučili, tak mi ty lejstra odeslali a já jsem se tam dostal. No asi díky taky těm mnoha kantorům, který jsem furt vděčnej, Krška, Wasserman, Heger, Štěpánek, je tam bylo S, který mě opravdu pomohli do života. No a v tomhle gymnáziu jsme měli všechny možné předměty a to byla ještě taková doba, že jsme tady dokonce měli i náboženství. A to je možná ta chvíle, kdyby se měl přiznat k tomu a kápnout božskou. Já jsem pochopil, o čem to je a jsem za to strašně vděčný. Víte, ono, na světě, když se člověk rozhlídne kolem sebe, žijeme v takovém zázraku,
v takovým neuvěřitelným zázraku, že když si to člověk srovná v hlavě, tak musí jenom se pokorně sklonit před tím soudcem, který nás obklopuje. Jak na to člověk, každý na to reaguje jinak. Jeden si řekne, no to všechno to je kolem náhoda, nebo nesmysl, to mi tak nepřipadalo. Já jsem cítil, že to všechno tak zázračně nádherně a krásný, že to asi samo sebou nebude a že to bude mít nějaký hlubší smysl. No a tak jsem tomu, jak bych řekl, podlech a jsem za to vděčný, poněvadž tohle to mi dalo do života takovou výzbroj, že jsem všechno nes, jak bych řekl, nechci odevzdaně, ale spokojem v duši. Možná, že to mám po rodičích. To byli prostí lidi, úplně prostí lidi a celý život byli šťastní. A to všecko, co prožívali, brali nějak s takovou samozřejmostí, jakože slunce vychází a zapadá. A nedivili se tomu. A taky to neměli lehký. Co já jsem jenom jako dítě tady zažil, já tady viděl kolem, jak chodili sousedi se žlutou Davidovou hvězdou na kabátě přišitou. Já tady viděl, jak chodili s Němcema různí naši bratři českoslovenští. Ale pozor, pamatuju, i když se to všechno přehouplo, když přišel revoluce, já pamatuju, jak tady lidi, člověk člověku vrazil bajonet do hrudi, a on, no Němcovi samozřejmě, a ten prosil, ať ho nechají naživu, že má doma ženu a děti. Já tady viděl kulaky, jak stěhovali, já tady viděl za výkladama kolem, já viděl za výkladama, jak vystavovali nakřečkovaný zboží. Pro mě už jako dítě bylo jasný, že to je kravina. Jak by nemohl mít, nebo neměl mít poctivý obchodník vzadu za krámem medničku s bejdlem, nebo štučku s látkama. No a to se všem hold zdálo, jak bych to tak řekl, některým samozřejmě, zvláště mladým. Ty mladí, tím se nedotýkám dnešních mladých, kteří přemluvají báby a dětky. Ale oni, pan kameraman zase mě honí, abych šel dopředu, tady kupředu, krásně mě přetrhnit, ale já se chytnu. Ty mladí vždycky nějak byli vepředu, ty měli větší chuť kroutit krkama, být chytřejší, být pokrokovější, být, prostě být na čele. No a čím by byli starší, tím většinou tak trošku ubírali a byli rozumnější. Já, když jsem točil FL věka, já jsem si vzpomínám, že jsem se dostal k literatuře, vyhrabal jsem v univerzitní knihovně Denise Čechy po Bílé hoře. To byl Francouz, nijak vlastenecky nebyl zatížený česky. A když jsem přečet jeho popis 300 let po Bílé hoře, jenom z dokumentů, najednou jsem zjistil, že každá doba, každá generace v sobě měla takový složitosti a takové problémy, že vlastně to, co žiju já, musím být za všechno vděčný, že to je naprosto normální a že to patří k lidskému životu, všechny ty protivenství a útrapy. Tedy, že se vyškrabu na starý kolena, až jsem na Písecskou věž, to jsem netušil. To bylo schodů, kabát musel jsem sundat, ale stálo to za to. Tady ani sebevrak to tady má blbý, ten když přijde bez štípaček, tak nemá šanci. Ha. Ha. Já jsem tady na tom výhu nějak zjihnul. Teď jsem koukám, jak to tady vyfešákovali. Tamhle na tom jedné lavičce jsem čet, že na tom místě teď nějak vykopali starý žárový hroby z knovíské kultury. 3,5 tisíc let tomu nazad, no teďka. A co pak se toho tady odehrálo? Tady jsem měl svatbu. Naposled jsem se tady rozloučil s oběma rodičema, s bráchou, s jeho ženou. Co já jsem toho tady zažil? Jen těch hesel, třeba já
pamatuju hesla, co to bylo. Za války si pamatuju velice dobře. Tisíciletá říše, to se bojovalo o tisíciletou říši, ale rychle z toho sešlo. Potom, co to potom bylo, se Sovětským svazem na věčné časy, to taky bylo nadějný, ale to už zase vydrželo 40 let. No a co potom? Pak přišly světlá víze, že láska a co ještě zvítězí nad lží a nenávistí, taky to nějak vybledlo. No a tak po těch letech, když tak ten život 80 let nazpět proberu, tak jsem se vlastně přidržel hesla, ale to doxologie, která se už tisíce let říká a furt ještě funguje u Leckoho. Gloria patri et filio et spiritui sancto sicut erat in principio et nunc et semper et in secula seculorum. Amen. Teď jsem se chtěl blejsknout, že umím latinsky, a svaně vám to nepřeložím, vy asi tušíte, o čem to bude. Já totiž nechci kázat a nechci poučovat, no, to jsou všechno vnitřní dary, ke kterým člověk buď přijde nebo nepřijde, to je to, jak má kdo štěstí a smůlu. A ono to ani slovy vůbec všechno vyjádřit a pojmenovat a sdělit nelze. On je moc bezeslovných způsobů, jak si lidi sdělí ty nejcennější věci a hodnoty. Já třeba tady, to je zajímavý, vzpomínám, já jsem tady ještě zažil tady v tomhletom kostele na kůru starého regenschorio, pana Jaromíra Hrušku. To byl, ten jsem přišel na konci 19. století, dohodil jsem Antonín Dvořák jako svého špičkového žáka, on tu vydržel tak dlouho, že i já jsem ho ještě stařičký spatřil, jak on měl takový tik, on seděl za varhanama, v puse měl párátko a s ním dělal furt. Já toho nezesměšňuju. A teď přitom on byl menší postavy, tak on těma nožičkama došahoval na ty pedály, ručičky mu lítaly po manuálech. A za války si vzpomínám, když to šlo o držku, když se nic nesmělo, když se za to zavíralo a popravovalo, tak on uměl sdělit to, co bylo třeba lidem sdělit. On vám, dávno už skončila mše a kněz byl od oltáře pryč, a on tam najednou to tak vyvalil, takovou sílu, on to tam zmontoval jako v improvizaci, varhaní, já nevím, Luhy a háje, kde domov mu je, na ta trousa blízká, no všechno tam zmontoval dohromady, ale tak rafinovaným způsobem, že všichni přimraženě stáli, neodcházeli, kněz už byl dávno pryč a lidi stáli a poslouchali. To je pro mě poučka, co to je umění. Ono se nemusí vždycky mluvit, ono někdy stačí promluvit od srdce k srdci. To on uměl, nebo ještě si vzpomíná, já už budu otrvat, už to spěje ke konci. Nedávno, jestli to 3 roky tomu nazad, jeden můj neznámý člověk, poněvadž věděl, že jsem z Písku, tak mi jako Písečanovi poslal CDčko, který kdysi vydal Český rozhlas. A na tom byly písecké zvony. A jsem si to založil do počítače, poslechnu a vy mi nebudete věřit, já jsem ty zvony poznal. Já jsem vůbec netušil před 70 lety, co jsem poslouchal, co se mi tam do té šedé kůry mozkové ukládá. A já jsem si to po letech poslech a já jsem je poznal. A najednou jsem si uvědomil, jak zase bezeslovně může působit dnes takový lomos, který vydávají zvony. Já jsem je v životě mockrát točil, lec kde v Telči a u svatýho Víta a všude. A nějak až teď mi to došlo v plnosti, co to ty zvony znamenají. Oni totiž v sobě mají věky, oni v sobě mají generace, které nás předcházely. Oni sdělují od generace ke generaci, já nevím, dělí čas, označují chvíli, kde třeba vstávat, uléhat k práci. Oni ohlašovali, když hořel ve městě požár, nebo když táhlo nepřátelské vojsko sem. A
a ty zvony o tom všem mohly promluvit a uměly. Takže mě ty zvony dojmuly, takže vám je teď zahraju. A už je začínáme slyšet, ale pozor, ještě než je uslyšíme, já neodolám říct taky nějaký slovo ještě, ale to bude krátký, je to básník, je to Jan Zahradníček. To byl chudák, který ho drahnou část života zažil v kriminálech a když ho pustili, tak rychle na to umřel. A tenhle ten mě milý člověk napsal. Byla jí hrstka, zdrobna jako zrní v hlíně, spravedlivých a milosrdných. A díky jim se obrazovala zem. Vždycky tomu tak bylo, vždycky tomu tak bude.